No, tak mě se asi před 2 lety zhruba povedlo prodat bývalou sušárnu Chmelem, kousek od Zvonic, což byla teda naprosto příšerná stavba, která měla podmáčené základy. Nahoře ve 2 patrech sídlily holuby, takže prostě tam byly nánosy výkalů. Prostě když tam člověk přišel, tak jsem si říkala, že to v životě neprodám. A stalo se, že přišel pán z Ruska a koupil to s tím záměrem, že tam bude chovat karasy. No a podařilo se mi to prodat za 1 900 000, což si myslím, že je jako neuvěřitelný. Dneska, když okolo té sušárny jezdím, tak samozřejmě se tam do dneška nic neděje, takže do dneška to tam stojí vlastně v takovém stavu, v jakém to bylo. A myslím si, že dneska už by se mi to asi nepodařilo prodat. Z poslední doby je to určitě úspěšný prodej developerského projektu v Panské zahradě na Praze 5. Já už jsem tady exkluzivním prodejcem. Já teda vzpomínám na svůj takový majstrštyk, to bylo asi tak 30 minut, co jsem byla v realitách, jsem prodávala 3 byty najednou, takže takový malý kulový blesk. A všechno v podstatě už bylo rozjednáno, všechno běželo, hypotéky, byly tam stanoveny termíny, čili muselo všechno na sebe navazovat, jo. A pak najednou mi zavolala ta klientka, která byla přesně uprostřed, můj mezičlánek, že z finančních důvodů bohužel nemůže koupit, že to všechno padá. Takže hrozné stavy. Měla jsem v podstatě asi 14 dní na to, abych ten byt prodala někomu jinému, jo? Aby to všechno nespadlo, aby v podstatě jsem ty 3 obchody zachránila. Jo? Což se nakonec teda podařilo a bylo to asi tak týden před Vánoci.